Vítejte na cestě do Cisco City. Jsme rádi, že se s námi vydáváte na cestu do moderního a živoucího města Cisco City a než přistaneme, dovolte nám jej v krátkosti představit. Od pradávna měli lidé potřebu mezi sebou komunikovat. A jak v průběhu staletí rostla potřeba sdělování informací, tak se i vyvíjel způsob komunikace mezi lidmi. Tím, čím se stal pro lidi 15. století vynález knih tisku, tím je pro nás, lidstvo přelomu 20. a 21. století, počítač a internet, globální síť. Ze všech stran se na nás valí nové pojmy, jako extranet, router, informační dálnice, LAN, WAN, Ethernet a podobně. Všechny tyto složité technologie ale byly vytvořeny proto, aby sloužily nám, lidem. Dovolte prosím pozvat vás do Cisco City. Pojďte se s námi projít tímto moderním městem plným ruchu a života. Při popisu jednotlivých částí jistě nebude vadit, že tvůrci tohoto filmu nahradili nuly a jedničky, základ digitální technologie, čilým dopravním ruchem a místo složitých krabiček a drátů jsou křižovatky, dálnice a nádraží. Internet, tak to je vlastně celé Cisco City, město lidí. Tak jako v normálním životě chodíme do kaváren, divadel, nakupovat, učíme se, pracujeme nebo si jen tak povídáme s přáteli. Tak všechny tyto činnosti můžeme vykonávat i přes obrazovku svého počítače. Internet, stejně jako Cisco City, je kosmopolitní. Nedělá rozdílu mezi rasami, náboženstvími ani ideologiemi. Internet je každému přístupný. Existují však i jeho další bratři. Extranet a intranet. Extranet má mnoho forem a v praxi slouží hlavně pro obchod mezi firmami. Pracuje na stejném principu jako internet, ale vstup je pouze pro zvané. Můžeme si ho představit jako takový privátní golfový klub. Intranet zase slouží pouze pro potřeby jedné firmy a není už vůbec určen pro někoho zvenčí. Tak jako my lidé používáme různých dopravních prostředků, když potřebujeme cestovat, tak i data využívají pro cestování rozličné technologie. Spojení míst s nejhustším provozem a nároky na co nejvyšší rychlost zajišťuje v Cisco City magnetický rychlovlak. Pro data pak technologie ATM. Pro rychlou a kapacitní přepravu pak slouží v Cisco City síť dálnic a vysokorychlostních železnic. Pro data pak Gigabit Ethernet a Fast Ethernet. Pro spojení s menším provozem pak plně postačuje síť kvalitních silnic, Ethernet. Tak jako pro rychlejší cestování slouží křižovatky, letiště a nádraží, tak i data potřebují někde měnit směr a přestupovat. K tomu slouží například hub, což je vlastně taková malá neřízená křižovatka. Pro větší provoz už potřebujeme přehlednou dálniční křižovatku nebo nádraží. Datům takto slouží switch. Pro velký provoz a cestování do vzdálených míst pak často využíváme letiště. Data proto využívají router. V moderním městě je třeba vše řídit, jinak by se čilý dopravní ruch rychle změnil v chaos. V letištní věži sedí dispečeři, jejichž úkolem je navádět startující a přistávající letadla tak, aby letouny bezpečně dovezly své cestující do svého cíle. Podobně se stará i vnitřní management routeru o vaše data, aby rychle dorazila tam, kam mají. Aby se všem slušným lidem dobře žilo, je třeba dodržovat zákony a pravidla. Nad jejich dodržováním bdí v Cisco City policie. Také v datových sítích bdí nad bezpečností vašich dat bezpečnostní systémy, například firewally. V Cisco City se také velmi daří podnikání. Rostoucí nároky na přepravu zboží nutí firmy nacházet stále nové cesty pro jeho efektivní transport. Uveďme si několik příkladů. Pro přepravu obzvláště cenného zboží po veřejných cestách využívají firmy pancéřových automobilů s ozbrojenou ochranou. Vaše data jsou jistě obdobně cenná a tak můžete využít veřejných datových linek pro vybudování virtuální privátní sítě, VPN. Dalším příkladem pak může být kombinovaná přeprava více druhů zboží jedním dopravním prostředkem, například pomocí kontejnerů. Podobně funguje i integrace hlasu, videa a dat technologií AVIT.
Jak vidíte, Cisco City je moderní a pulzující velkoměsto a proto vás co nejsrdečněji zveme k jeho důkladné prohlídce v další části této prezentace.